Pazdinka lidi, já vás vítám u prvního splachování na S20 a je tady s náma Patrik. Dar. Takže kolik je vůbec? Jo, ještě není 10, takže dobrý. Tak po dlouhé době zase na S20. Vidíte, že na mě hodně lidí utočili, takže hajzlí. Byl nový, Škoda, že na tom světě nejsem. byl nový update, jestli jste si mohli všimnout. A aktivní číksáci si to určitě všimli. Ano. Jako třeba Patrik, který je na tom každý den. A já už to tady tu plnou auru mám ale měsíc a vůbec jsem nesplachoval. To je divný, co? Já už mám teďka na S9 samý Auri 18, takže 100% epic. Pardon, já se ještě tady šíchsu. Patrika to možná trošku přeřve, tady. Prvně si vylepšíme, spláchnem a potom půjdeme do Podzemí. A mě prostě žádný alík dobrý nepadne, takže jdem rovnou natáčet. Splachovat. Tak. Hele, nepůjdem pak natočit z dobyvatela. Nevím, možná. OK. Takže 3, 2, 1 teď. Co mi padlo? Hajzlíku. Nic do prdele. Nic? Na obratnost. Hej, to by se mi ale i dostala šiku. Jo, no, ale je to na mága. Ne. Ty vole. Do prdele. Ještě řeknu. Do prdele, já jsem dal teďka podzemko. No, a no je vlastně ještě podzemka, ty nám můžu Kámo, spravit nálet. na S9 jsem dal dneska tu neklidnou duši toho mága. Napad a svoboda z 202 level. Ty by dobrý. Ty mi se Já vím, mě to aspoň padá. úplně příšerně. Mě taky. To je tím... No asi... A když si dám úplně kvalitu nízkou, v tom není žádný moc velký rozdíl, ale je docela. Asi střední. Takže já se s vámi loučím u tohle splachování, se ti líbil, byl rychlej. Určitě se ti nelíbil, protože mi nepadl epic zasaraný WC, zasaraný Patrik, zasaraný Skype. Vlastně Facebook. Skype. To je Facebook Skype. Čauky mňauky. Kopíráku. Já se vás loučím, mějte se krásně a